Dos! Dobrá. A mám tady pro tebe nějaké jídlo. Děkuju, lesíčku, tatínku. Pohodě, dej si. Vyšlo to? Jo, všechno v pohodě. Alež utekl, no, má strach, tak no, on se bojí každýho. No, to už jsem si všiml, no. A dobré, jinak všechno v pohodě u vás tež? Není. A co je, co se stalo? Čekaj, tady umírá, akorát jsem držák. A, tak ty si držák, no. Ty si klobásu, dej si jaký jí bylo. Prosím vás, musím vás zeptat já na jednu otázku. Ano. Cigaretka by nebyla. Jasné. No, jasné. Vínečko by nebylo. Cigaretka. No. Vínečko? Vínečko bílé. Bílé máme. I červené. A červené, no. A jak ti to pohodlí, no? Dobré. Dětičky moje, mějte se hezky, my letíme hezký večer. Děkuju, tatínku. Ahoj. Děkuju, tatínku, že mě myslíš. Vždycky to myslím, synáčku. Ahoj.